Dobrý den, dnes vám představím jednoho z mých spolužáků z Vyšší odborné školy publicistiky. Který to bude? Pojďte se podívat. Vítejte u dnešního dílu Espressa. Mým hostem je Lukáš Bauer, reprezentant ve florbalovém týmu. Tak ahoj Lukáši. Ahoj Barčo. Jak se dneska měl? Docela dobře, ačkoliv to byl docela frmol, protože jsem vstával brzo, jel jsem zařídit celkovou auta, pak jsem šel do práce, takže toho bylo docela dost, ale jinak se mám docela fajn. Ty jsi hrál ve Švýcarsku, tak jak se třeba srovnává taková atmosféra tam a tady na zápase florbalu? Tak porovnat se to samozřejmě dá, to je jedna z věcí, která jako fanoušci jsou jak tady, tak ve Švýcarsku, tak v těch nejlepších ligách, jako je Švédsko, Finsko. Ale já jsem hrál v klubu, který v podstatě byl vybudovaný z vesnice, z ničeho, prostě 20 km samý vesnice, pak najednou obrovská hala a zase 20 km vesnice, jo. Takže tam to bylo takový trošku složitější. Myslím si, že ta atmosféra je docela podobná, i když myslím si, že i u nás jako jsou lidi takový víc jako temperamentnější, že se dokážou víc vyburcovat k nějakému jako fanouškovskému výkonu, když to tak řeknu. Říkáš, že tam jsou vesnice, byly okolo, teda v tom Švýcarsku, tak jak ses tam vypořádal s tím tichem, s tím klidem, když teď jsi tady v Praze nebo Boleslavi? Já jsem se s tím vypořádal naprosto v pohodě, abych řekl pravdu, mně se to hrozně líbilo. Já jako celý život jsem v Praze, pocházím v podstatě z Prahy v uvozovkách, když jsem se narodil u německých hranic, ale celý život jsem žil v Praze a tak jako, abych řekl pravdu, asi mi nevadí nic, ani jedno z toho mi nevadí. Na obojem si dokážu najít to pozitivní a užívám si oboje. A je pravda, že ty dva roky, kdy jsem bydlel v podstatě jako na vesnici nebo takovým malým městečku, tak bylo zase něco úplně jiného a já jsem si to hrozně užíval, protože tam byl klid. Já jsem v tomhle jsem takový, že jako ani samota, ani jako lidi mi nevadí, takže... Co tě přimělo k návratu? Co mě přimělo k návratu? Škola. Škola. Já jsem měl dva roky odstudovaný a rok mi chyběl. Což po dlouhých váháních, protože člověk může školu přerušit na dva roky u nás tady, tak po dlouhém váhání teda jsem se rozhodl, že půjdu zpátky, že to nechci ty dva roky zahodit. A tak jsem se vrátil. No. Vystudoval jsi žurnalistiku, tak máš plán se v tomu věnovat tady té práci? Já jsem dlouhou dobu dělal v České televizi externě, takže možná od 15, takže třeba 10 let. Abych řekl pravdu, tak mě to prostředí docela, nechci říct, odradilo, ale už jsem v něm byl tak dlouho, že jsem chtěl nějakou změnu a v tuhle chvíli jsem v podstatě dostal šanci dělat na Český florbalový unii, což je pro mě v podstatě super možnost skloubit jak to hraní toho sportu, tak i práci v něm. A co tam děláš? Jmenuje se to ta pozice koordinátor rozvoje oddílů. Což ti určitě nic neřekne, ale v podstatě se jedná o nový projekt České florbalové unie ohledně manažerů a vzdělávání klubu. Máte třeba teďka nějak v plánu tam v té unii rozprostřit ten florbal dál, protože přece jenom to ještě není nejoblíbenější sport v České republice, asi to nemá úplně. No, o tom by se dalo hodně polemizovat, jestli je to nejoblíbenější sport. V čem je výjimečný? V čem je výjimečný? Asi v dostupnosti. I když je pravda, že se stává čím dál víc finančně náročnějším, tak ten sport pořád je dostupný pro masu lidí, je to masový sport. A když se podíváš na tělocviky ve škole, tak v podstatě každý tělocvik nebo každá škola do svého programu tělocviku zařazuje florbal. To je jednoduchý, prostě tam mají 10-15 hokejek, tak si šťouchnou do tělocviku florbal. No, takže je to hrozně dostupný sport. A myslím si, že ač už není jako nejlevnější, tak je dostupný víceméně pro každýho. Napadlo tě někdy, že bys v budoucnu po aktivní kariéře trénoval florbal? Napadlo určitě. Je to z jednoduchého důvodu, protože já už florbal v podstatě trénuju teď. Ne teda samozřejmě na dennodenní bázi, ale starám se většinou v létě nebo o Vánocích, když je čas, když jako výjimečně nemám tréninky, což je teda opravdu událost. Tak se starám o golmany malý, jezdím na v podstatě 1, 2, 3 kempy asi, v zimě taky nějaký, takže o golmany se starám, trénuju. No a do budoucna, až třeba jednou skončím s hraním, tak bych si tu licenci trenérskou udělat chtěl, ale samozřejmě je otázka, jak to budu zvládat časově. Mám takovou otázku, víš náhodou, kolik má florbalový míček děr? 26, jestli se nepletu. Kolik váží? To nevím. Občas dost, když je člověk vytahuje z brány.
A jakou ránu to dá takhle, když někdo vypálí? Hele, čím dál větší mám takový pocit, je to strašný, ale s vývojem technologie, hokejek a v podstatě s nějakým způsobem vývoje kondiční přípravy ve florbale, je to čím dál horší pro golmany a je to čím dál rychlejší. Jo. Takže určitě je to docela rychlý a já bych řekl, že nejrychlejší střely ve florbale, aspoň co vím, jsou přes 200 km v hodině, což je víc než u hokejistů. Co by si vzkázal mladým klukům, kteří by se chtěli tomuhle sportu věnovat, a co, nebo celkově všem sportovcům, kteří chtějí něco dělat aktivně? Hlavně, ať se tím baví, jo, protože když jdou povinně na nějaký sport a jako jsou tam jako za trest, nebo ne za trest, ale z povinností jenom protože rodiče prostě potřebují 2 hodiny čas, nebo na 2 hodiny odložit dítě, tak to prostě nemá smysl. Já razím to heslo, aby prostě ty děcka to bavilo, razím to i u těch dětí, který trénují, hlavně prostě ať je to baví, ať se nějakým způsobem snaží sami zlepšovat a prostě to je to nejdůležitější, co oni potřebují. Hlavně je to samozřejmě u dětí, pak v těch chlapech jako záleží na výkonnosti, ale z velké části je to jenom o tomhle stejně. Dobře, tak já ti moc krát děkuju za rozhovor. Taky děkuju. A my se uvidíme u dalšího dílu na kávě.